Tak ahoj všichni, jsem tu zase s novým zvířátkem, takže tady v tom pytlíku, v tom sáčku máme zajímavý zvíře, doufám, že si s akvalunou nic neudělá, už tady bylo plno pokusů, co jsem ani nedával na internet, co akvaluna zrušila během chvilky, spolubydlící. Tohleto je bichir, úhořovitý. Je to ještě mládě, tak doufám, je sice větší než akvaluna, ale doufám, že, ale taky drobnější. Tak doufám, že mu akvaluna nic neudělá. Tady je neonka. Úplně zajímavý, že akvalunu vůbec nezajímá nějaká neonka. Tak uvidíme. Tak bichýrek je vypuštěný, nic se neděje, nějak si sebe nevšímají, očuchali se a to je dobrý. Bichýrek už si začíná zvykat na akvárko, musím mu vymyslet nějaký pořádný jméno. Neonka, to tamhle. Nevím, co dělá. Zatím jsem ho viděl, toho bichýrka, jenom držet takhle okolo té kytky. On se asi cítí tam bezpečně. Takže je nechám a pak přijdu s novým natáčením.